Krásný den, přátelé. Dnes nás čeká první díl třídílné série, jak už asi víte z názvu videa, o prvním sériovém vrahovi Ameriky. Než do toho rovnou skočíme, jenom taková poznámka překladatele. Já budu jeho jméno, pokud na něj přijde řeč, vyslovovat jako H.H. Holmes, tedy anglicky, protože mi nějak nejde přes pusu říkat H.H. Holmes. Snad to nikoho nějak zvlášť neurazí, já vím, jak se říká, mluv jak je zobák narost, ale některé věci hold zní líp v originále. Co naděláš, veď? Takže pojďme na to. H.H. Holmes měl mnoho jmen a byl nazýván mnoha přezdívkami. Byl označován jako první sériový vrah v Americe, doktor smrt, doktor mučení a mnoho dalších. Ale narodil se jako Herman Webster Maget 16. května 1861 v malém zapadlém městě Gilmanton v New Hampshire, USA. Jeho rodiče byli Levi Horton Maget a Theodette Page Price a měl 4 sourozence, starší sestru Ellen, staršího bratra Artura, mladší sestru Mary a mladšího bratra Henryho. Levi Maget pocházel z farmářské rodiny a sám se také věnoval farmaření, pracoval ale i jako obchodník nebo malíř domů. Rodina Magetových na tom byla finančně dobře, ale rodinná dynamika nebyla úplně dokonalá. Malý Herman byl velmi blízko své matce, byl to takový mamánek, ale jeho otec měl podle všeho problém s alkoholem a často, když se propil až na dno láhve, si svou frustraci vybíjel na svých dětech. Magetovi byli také přísnými metodisty, kteří své děti vedli k odpovědnosti, pokud se děti chovaly špatně, byly fyzicky potrestány nebo zavřeny na celý den na půdě, kde nesměli ani jíst, dokonce ani mluvit. Herman Maget byl malé, drobné dítě s intenzivně modrýma očima. Když mu bylo 5 let, začal chodit do školy a každý den na cestě do školy míjel ordinaci místního lékaře. Malý Herman měl iracionální strach z lékařů, asi jako většina malých dětí, ale tehdy v té době měli lékaři ve zvyku si ve svých ordinacích vystavovat lidskou kostru, aby porozuměli lidskému tělu. Tyto kostry ale nebyly vyrobeny z plastu nebo sádry, byly to skutečné lidské kostry zesnulých lidí, pozůstatky lidí, kteří svá těla darovali vědě. Několik starších dětí se dozvědělo o Hermanově fobii a jednoho dne ho dovlekli do ordinace lékaře a přinutili ho, aby se setkal tváří v tvář s jedním jeho vystaveným kostlivcem. Malý chlapec byl nejprve vyděšený a představoval si, že se ruce kostry zvednou, popadnou ho a odlečou do pekla, ale pak se jeho hrůza změnila ve fascinaci. A byly to právě ty starší děti, které byly místo něj zneklidněné tím, jak malý Herman s úžasem zíral na kostru. Ti, kteří ho znali, ho popisovali jako tichého, pilného a rezervovaného a ve skutečnosti byl velmi oblíbený mezi rodiči svých vrstevníků, protože byl dobře vychovaný a nedostával se do problémů. Ale jeho spolužáci nechápali, proč nechce hrát stejné hry jako oni, nechce se válet venku v bahně a jednoduše si užívat dětství se vším, co k tomu patří. Takže se s ním prostě přestali stýkat. Což vedlo k tomu, že malý Herman trávil většinu svého raného dětství v osamotě, ale brzy se ukázalo, že Herman Maget je velmi inteligentní mladý muž. Většinu času trávil o samotě ve svém pokoji čtením svých oblíbených knih od Žila Verna a Edgara Alana Poa, měl kreativní mysl, dokonce vynalezl větrem poháněný stroj, který mohl použít k plašení ptáků na polích svého otce. Neměl mnoho přátel a jeden přítel, kterého měl, starší chlapec jménem Tom, jednoho dne spadl a zemřel, když si s Hermanem hráli v opuštěném domě. Mnoho lidí spekuluje, že tento chlapec byl jeho první lidskou obětí, ale neexistují žádné skutečné důkazy, které by toto tvrzení potvrzovaly. Úplně klidně to mohla být jen nehoda, které byl Herman svědkem a která ho mohla mentálně a emocionálně ovlivnit. Neexistuje žádný důkaz, že Herman Maget zabil svého kamaráda. Existují také zprávy, že měl ve svém pokoji krabici, kde si ukládal svůj nejcennější majetek, jako byl první vypadnutý zub nebo obrázek své první přítelkyně, naprosto normální věci, ale také v této krabici měl schovávat lebky zvířat,
která chytil v lese, zabil a potom pitval. Když lidé uvažují nad Tomovou smrtí, někteří mají pocit, že to byl jen další krok v Hermanově vývoji. Už ho nebavilo vraždit jen zvířata a chtěl vidět, jak vypadá skutečně lidské mrtvé tělo. Ale velkou částí byl Herman Mažet jen obyčejný chlapec z malého města. Jeho iniciály jsou vyřezané do velkého jilmu na farmě jeho prarodičů a v domě Mažetových někdo zaznamenával jeho růst na rámu u dveří. Rád chodil na vyvýšená místa a nahlas křičel, aby slyšel, jak se k němu vrací ozvěna. Rád chodil na dlouhé procházky, chodil s rodiči do kostela a byl zdvořilý k ženám. Když mu bylo 16, dokončil školu a naskočil do pracovního procesu. Stal se učitelem a začal učit ve svém rodném městě Gilmanton a později ve městě Alton, New Hampshire, kde potkal ženu, která se stala jeho manželkou, jeho první manželkou. Spoiler alert, bude jich víc. Jmenoval se Clara Laveringová, bylo jí 17, byla mladá, naivní a její otec se pohyboval v politice. Zastupoval jejich okres v zákonodárném sboru New Hampshire. Mladý Herman vyrostl z malého, nesmělého dítěte v pohledného mladého muže, který měl už jen úspěch. Měl dobré způsoby, dobře se oblékal a měl v sobě něco, co ženy přitahovalo. Byl uctivý, ale občas byl prostě příliš. Posouval hranice, měl tendence stát příliš blízko, dotýkat se vás příliš často a příliš dlouho a měl ve zvyku navazovat oční kontakt po mnohem delší dobu, než bylo považováno za normální. Většina žen si jeho chování vyložila jako velký zájem o ně, lichotilo jim to, byl intenzivní, byl vášnivý, s největší pravděpodobností měli pocit, že se tak choval pouze k ním. A v kombinaci s jeho jasně modrýma očima, tmavými vlasy a luxusním knírkem si mysleli, že je prostě dokonalý. Clara Loveringová nebyla imunní vůči jeho kouzlu, nebyla výjimkou. Její otec byl důležitým mužem v komunitě, její rodina byla velmi respektována. Clara byla mladá, hezká a mohla si vybrat se spousty jiných kluků ve městě, ale silně ji přitahoval pan Mažet. Herman ji po většinu roku pronásledoval a snažil se ji přesvědčit, aby se poddala svým touhám a stvrdili jejich vztah. A tím nemyslel svatbu. Ne, ne. Vídali se, dvořil se jí, nosili květiny, chodili na procházky, ale Herman se s ní chtěl prostě a jednoduše vyspat. Ona na to ale nebyla připravená a hlavně se tady bavíme o době, kdy sex před svatbou prostě nebyl úplně běžnou záležitostí. A Clara byla vyloženě proti tomu. Navzdory jeho agresivní taktice, když jí nakonec přeci jen požádal o ruku, souhlasila a 4. července 1878 se vzali. Clara později o manželovi napsala, že vždy měla pocit, že má příjemnou povahu, má něžné srdce, mnohem více než většina ostatních lidí, má velmi odhodlanou mysl a zároveň je celkem ohleduplný k pohodlí a blahu ostatních. O 2 roky později Clara porodila jejich syna Roberta Mažeta. Herman měl nyní malou rodinu, ale začalo ho nudit být učitelem a tu a tam dělat nějaké drobné práce. Chtěl být lékařem, což je povolání, které ho fascinovalo po většinu života. Clara jeho rozhodnutí podpořila a i se synem Robertem se přestěhovala k Hermanovým rodičům, k rodině Mažetových, zatímco Herman strávil rok učením se u lékaře Nahuma Whitea, toho samého lékaře, jehož ordinaci Herman míjel každé ráno, když jako malý kluk spěchal do školy. Před mnoha lety žil a pracoval u doktora Whitea jako učeň i Hermanův strýc Ruben, bratr jeho matky. Nyní na jeho místo nastoupil sám Herman a s největší pravděpodobností viděl a účastnil se nějakých běžných, i když neetických praktik, které se v té době na poli medicíny odehrávaly. Mnoho lékařů, zvláště těch, kteří učili mladé lidi, kteří se chtěli také jednoho dne stát sami doktory, potřebovali lidská těla. Potřebovali je, aby mohli předvést a ukázat v reálném životě, jak lidské tělo vypadá a jak funguje. Ale byl nedostatek lidí ochotných darovat své tělo lékařské vědě a i když bylo mnoho lidí, kteří chtěli své tělo darovat vědě, lidé prostě neumírali dostatečně rychle. Tak lékaři a lékařské fakulty začali v podstatě vykrádat hroby a krást čerstvě pohřbené mrtvoly, aby je používali ve svých hodinách.
Usoudili, že nikdo nikdy nepozná rozdíl a že to nikdo nezjistí. Ale lidé to zjistili a nikdo z toho neměl velkou radost. Překvapivě, což způsobilo ještě větší nedostatek těl, když se lékaři uvědomili, že jsou nyní sledováni a vykrádání hrobů se stalo trestným činem. To, že to bylo nezákonné, ve skutečnosti nezabránilo tomu, aby se to dělo i dál, ale vykrádači hrobů museli být kreativnější a tajnější. V té době tak bylo považováno za samozřejmou součást vašeho vzdělání jako studenta medicíny, alespoň jednou jít někomu rozkopat hrob a ukrást jeho tělo. Hermann se tedy nějakou dobu učil pod doktorem Whiteem a později tohoto muže nazval svým nejlepším přítelem, i když byl doktor White o 50 let starší než on. Poté Majet odešel na Vermontskou univerzitu v Burlingtonu, našel ubytování v domě paní Thomas Brewové, kde sdílel pokoj s dalším studentem doktora Whitea, mužem jménem Fred Ingalls. Ingalls věděl, že jeho spolubydlící je ženatý muž a Hermann ho požádal, aby si tuto skutečnost nechal pro sebe. Ale když Ingalls viděl, jak Hermann flirtuje s dcerou jejich domácí, Ingalls byl nucen této mladé ženě říci, že její nový nápadník je již oddán jiné mladé dámě. Může se to z Ingallsovy strany zdát jako zrada, ale v té době, pokud jste se jako mladá žena zapletla s nějakým mladíkem a vyeskalovalo to až do něčeho fyzického, pak jste zjistila, že ten muž už je ženatý, v podstatě jste měla zničený život. Už jste měla sex před svatbou a ten chlap neopustí svou manželku, aby byl s vámi, protože to by byl další skandál. Takže jste v podstatě poškozený zboží. Zní to hrozně, ale tak to prostě tenkrát bylo. Jiná doba. Takže Ingalls se jí snažil ochránit od téhle hanby. Zatímco Hermann žil u paní Brewové, udělal několik podivných věcí. V první řadě se pustil do pěstního souboje se svým spolubydlícím, a ne proto, že by Fred Ingalls upozornil dceru jejich domácí na to, že Hermann už je ženatý, ale protože Fred použil Hermannův vosk na knír, aniž by se ho předem zeptal. Také každé ráno Hermann vstával dříve a chodíval vždy na sklenku vína ke starší vdově, která bydlela poblíž, a jednoho dne si dokonce přinesl domů nějaké školní úkoly. A tím myslím tělo mrtvého miminka, které jejich domácí našla v jeho pokoji pod postelí, když tam byla zametat. Tak dokážete si to představit? Vlastníte dům, necháte tam bydlet nějaký studenty a pak jim takhle zametáte v pokoji, uklízíte jim, stelete jim postele a tohle najdete pod postelí. Já upřímně nechápu, že mu bylo stále umožněno tam po tomhle incidentu zůstat, ale očividně Hermann byl okouzlující mladý muž, který se dokázal, řekněme, vykecat z mnoha nepříjemných situací. Mnoho lidí předpokládá, že ta rvačka mezi spolubydlícími kvůli vosku na knír byla zčásti způsobena i tím, že Hermann byl stále na Freda naštvaný kvůli tomu, že odhalil jeho tajemství o tom, že je ženatý. To, že každý den Hermann chodil pít víno s vdovou z okolí, byla z jeho strany snaha získat přístup k jejím penězům. A pak se situace s mrtvým miminkem. To měl být jen nějaký školní materiál, který získal na lékařské fakultě, aby mohl pokračovat ve studiu i doma. Po pouhém jednom roce v Burlingtonu Hermann přešel na University of Michigan v Ann Arbor, což byla větší škola, která byla známá svým kontroverzním zaměřením na pitvu. Techniku, která v té době byla poměrně nová. Clara a malý Robert žili s Hermannem v Michiganu asi rok, ale brzy se přestěhovali zpět do New Hampshire, aby žili s Clarinými rodiči. Přestěhovali se tam na jaře předtím, než Hermann měl promovat, a zdálo se, že v té době už v tomto docela novém manželství bylo nějaké napětí. Z nějakého důvodu Hermannova matka a jeho sestra Ellen nesouhlasili s manželstvím s Clarou. Mysleli si, že není pro něj tou správnou ženou, nebo že není dostatečně vzdělaná pro jejich drahého Hermana. Je záhadou, proč si tohle mysleli, protože Clara nejenže zastávala 100% rodičovskou úlohu, pokud šlo o malého Roberta, ale také musela chodit do práce, aby vydělávala peníze na zaplacení manželova vzdělání. Takže tady vůbec nechápu, co měli děvčata za problém, protože očividně Clara byla svatá.
Existuje podezření, že někdy v té době se Herman dal dohromady s další ženou a to, že jeho manželka a syn byli tak blízko, mu samozřejmě zabránilo vídat se s touto ženou v tajnosti. Jeho profesoři na univerzitě tvrdili, že získal tak trochu pověst darebáka, měl údajně porušit slib se ženou ze St. Louis, vdovou a kadeřnicí, v jejichž domě pobýval. Zdálo se, že Herman s touto mladou vdovou něco měl, dokud nezjistila, že je ženatý a došla na jeho vysokou školu a prostě ho napráskala. Ukázala tam dopisy, které jí údajně psal, ve kterých jí žádal o ruku. Ale Herman Majet řekl, že to rozhodně není jeho rukopis a protože vzorky rukopisu, které jim poskytl, neodpovídaly dopisům, které tato žena přinesla, tak byl zproštěn viny a nijak to neovlivnilo jeho promoci. Poté, co se Clara odstěhovala zpátky ke svým rodičům, Herman občas cestoval zpět do New Hampshire, aby jí a svého syna navštívil, ale ty návštěvy byly méně a méně časté, až nakonec úplně přestaly. Neexistuje žádný důkaz o tom, že Herman a Clara byli někdy legálně rozvedeni, ale určitě žili oddělené životy. Jsem si jistá, že v tuhle chvíli byla Clara poměrně zničená z toho, jakým směrem se její život ubíral, zůstala sama se synem, ale vzhledem k tomu, co přijde později, si myslím, že měla docela štěstí. Ti, kteří Hermana znali v Michiganu, si velmi dobře pamatovali, že Herman si vždy pitvu užíval až příliš. Dokonce i jeho kolegové studenti medicíny si mysleli, že se do toho přeci jen obul až moc. Bydlel na ulici Cemetery Street, která byla hned vedle hřbitova. Ostatní studenti vzpomínali na to, že Herman často chodil na noční výlety s jedním profesorem, který byl velkým zastáncem pitvy, aby navštěvovali hřbitov a hledali tam čerstvá těla, která pak mohli použít pro studijní účely. Tato tvrzení Herman vždy popíral, ale v podstatě by na tom nebylo nic až tak zvláštního, protože na těchto aktivitách se podílelo mnoho lékařů a profesorů, mladých i starých. Takže tohle je něco, co není prokázáno, že byl vykradač hrobů, ale je snadné tomu uvěřit. Jeho univerzitní vrstevníci, kromě toho, tedy že si pamatovali, že byl Herman vždy velmi nadšený, kdykoliv byl čas na pitvu, tak vlastně neměli nic hezkého, co by o něm mohli říct. Říkali, že byl rezervovaný a elitářský, nepříjemný na lidi, neměl absolutně žádný smysl pro humor, nic ho neohromilo a neměl vlastně ani zájem předstírat, že by se o někoho zajímal. Někteří dokonce říkali, že zvláštně zapáchal, což mu vyneslo velmi nechutnou přezdívku smegma. A prosím vás, nenuťte mě, abych tady citovala nějaký definice o tom, co to je. Pokud máte silný žaludek, tak si to vygooglujte, ale prosím vás, nekoukejte se na ty obrázky. Já vás varuju, nedělejte to. V létě před svým posledním rokem na univerzitě přijal sezónní práci jako prodavač knih. Měl za úkol chodit od dveří ke dveřím a prodávat jednu konkrétní knihu, což udělal, ale místo toho, aby se nahlásil zpátky v té společnosti, tak si ty peníze nechal pro sebe. A oni o něm už nikdy neslyšeli. Nicméně tohle byla jeho první zkušenost s městem Chicagem a bylo to místo, které na něj opravdu zapůsobilo. A slíbil sám sobě, že se tam jednoho dne vrátí. Herman nakonec úspěšně odpromoval na University of Michigan v roce 1884, když jeden z jeho profesorů byl proti. Zdálo se, že ačkoliv to byl inteligentní člověk, tak to byl docela průměrný student, akademicky nijak nevynikal, nebyl ani nijak skvělým lékařem a promoval jen tak tak. Podle lékaře a profesora na škole doktora Hertmana, jakmile měl Herman svůj diplom bezpečně ve své ruce, přistoupil k profesorovi a s kamennou tváří mu řekl, že obvinění, která proti němu vznesla ta vdova ze St. Louis, byla ve skutečnosti pravdivá. A pak prostě odešel. Darebák jeden. Po promoci žil Herman se svou rodinou přes léto v Gilmantnu a na podzim nastoupil jako školní učitel a lékař v malém městečku Moers Forks v New Yorku, přímo u kanadských hranic. Technicky tedy byl lékařem, ale byl to poprvé a naposledy, kdy skutečně a legitimně pracoval jako lékař. A zprávy od místních obyvatel městečka, kteří ho znali, poskytují velmi dobrý obrázek o tom, jaký mohl být. Říkali, že byl divný, často měl problémy zaplatit své dluhy u svého domácího, pana Hayese,
Ten řekl, že Herman přišel snad s každou možnou výmluvou, která existovala, proč nemohl ten nájem zaplatit. Jedna mladá žena, která mu dávala lekce francouzštiny, v jednu chvíli lekci velmi náhle přerušila s tím, že v Hermanově charakteru se skrývá něco, co odhalí až čas. Řekla, nelíbí se mi, pevně věřím, že by spáchal vraždu. Je třeba říct, že tohle není nijak ověřené, jsou to jenom údajná tvrzení a je velmi možné, že konkrétně tohle je jeden z těch citátů, které se objevily až potom všem, poté co všechno vyšlo najevo a noviny začaly hodně mluvit o H.H. Holmesovi a dělat různé rozhovory s lidmi z jeho minulosti, takže je možné, že tenhle citát byl vytvořen. Když do města přišly neštovice, Herman si zbalil tašku s nějakými léky a obcházel lidi a všem říkal, že je z výboru pro zdraví a má vakcínu proti neštovicím a je povinné, aby si ji od něj každý koupil za $0.25 pro veřejné zdraví samozřejmě. Z Moers Forks také vyšly zprávy, že ve společnosti doktora Madgetta byl několikrát viděn mladý chlapec, ale pak už tento malý chlapec nebyl nikdy viděn a krátce na to lékař uprostřed noci odešel a nikdy už se do města nevrátil. Opět samozřejmě odešel bez zaplacení nájemného a také tam za sebou zanechal Hermana Madgetta. Od té doby totiž používal falešná jména. Nejčastěji si nechal říkat jménem, které všichni známe, H.H. Holmes. Předpokládá se, že použil právě toto jméno, protože mohl tvrdit, že písmena H znamenají v podstatě cokoliv. Henry, nebo Harvey, nebo Horácio. A tak mohl tak dlouho unikat před zákonem. Pojďme chvíli mluvit o tom malém chlapci, který byl viděn ve společnosti Hermana Madgetta, když byl v Moers Forks. Pak už ho nikdo nikdy neviděl. Lidé obecně mluví o tomto malém chlapci, jako by byl další oběť H.H. Holmese, ale pravděpodobnější je, že tento malý chlapec byl jeho vlastní syn Robert, kterého měl s Klárou, který ho v tu chvíli ještě občas navštěvoval. Zřejmě jeho syn s ním v městečku strávil trochu času, pak se vrátil zpět za svou matkou, takže pak ho tam očividně už nikdo neviděl. Takže v tomto bodě máme pana Holmese, který opustil New York, protože nemohl platit účty, nemohl najít místo, kde by se mohl usadit a získat práci. Finančně byl ve velmi špatné pozici, takže co uděláte, když vám chybí peníze? Pokud byste byli H.H. Holmes, tak vyhledáte starého přítele z vysoké školy a navrhnete mu, aby se s vámi zapojil do pojistného podvodu. Robert Leacock chodil s Holmesem do školy, když se znovu spojili, zjistili, že oba zoufale potřebují peníze. A tak vymysleli plán, který zahrnoval zapojení ještě jednoho muže, který by si buď navýšil, nebo uzavřel novou životní pojistku na $40,000 s tím, že by jmenoval Holmesa nebo Leacocka jako beneficienta, pak by předstíral svoji smrt, oni by oblékli nějakou mrtvolu do jeho šatů a rozdělili by si peníze na 3 díly. Ale byl to skutečně komplikovaný plán. Nejenže museli najít tělo, které by nahradilo toho skutečného muže, který samozřejmě ve skutečnosti se nechtěl zabít, ale součástí toho plánu bylo také to, že tenhle muž chtěl zmizet i se svou ženou a dítětem. Takže ten chlap řekl, OK, nafinguju svoji smrt a pak zmizím, ale chci, aby se mnou byla i moje žena a moje dítě. Takže napíšu nějaký dopis nebo poznámku, že jsem nejdřív zabil je a pak jsem obrátil zbraň proti sobě. Takže budeme potřebovat hned 3 těla, abychom přesvědčili pojišťovnu, že celá tahle věc je skutečná. Vůbec nevím, proč ten plán musel být tak komplikovaný, ale očividně byli opravdu oddaní tomu, aby to bylo velmi dramatické a uvěřitelné. Spolu s pyklenci se dohodli, že každý půjde a najde jedno tělo, nebo to, co Holmes nazýval materiály. A tak se vydali každý svou cestou, aby našli svou vlastní část materiálu, který byl nezbytný k tomu, aby byl celý tento plán úspěšný. Jejich odměna za to všechno, peníze z pojistky, byly tehdy hodně velké peníze, ale museli samozřejmě ten plán dotáhnout do konce. Holmes se vydal vlakem do Chicaga a ve skutečnosti tam koupil mrtvolu na lékařské fakultě, ale ti ostatní 2 muži zřejmě nebyli tak rychlí při získávání toho jejich materiálu, takže Holmes dal tělo do nějakého chladného skladu, dokud nebyl čas vykonat jejich plán.
a v květnu 1886 se vracel do Chicaga, aby tu mrtvolu vyzvedl. A tady je to docela zvláštní. Ale očividně to tělo rozdělili do dvou sudů a z nějakého důvodu si zpátky ze Chicaga sebou vzal jenom jeden sud a ten druhý nechal v tom skladu. Ovšem, když byl ve vlaku směřujícím z Chicaga zpět do New Yorku, tak si očividně přečetl nějaký článek o zátahu proti pojistným podvodům, takže si myslím, že se v tu chvíli rozhodl, že v tom plánu nebude pokračovat, protože to bylo příliš nebezpečný a mohli by je chytit. Pro mě osobně je teda docela těžký uvěřit tomu, že by tomu věnoval všechen ten čas a peníze a energii, tomu plánování, cestě do Chicaga, hledání mrtvoly, cestě zpátky a pak si prostě přečte článek v novinách a řekne si, OK, tak do toho nejdu. Holmes byl muž, pro kterého dost nebylo nikdy dost. Měl jen jednu ženu a potřeboval druhou. Jeho druhá manželka se jmenovala Myrta Belknap a znala H.H. Holmesa jako Henryho Howarda Holmesa. Setkali se v Minneapolis v roce 1886, když pracovala jako úřednice v hudebním obchodě a on pracoval pro lékárníka a pronajímal si pokoj od jejich rodičů. Zdá se, že se vzali na začátku roku 1887, očividně to byl nelegální sňatek, protože Holmes už byl ženatý, Myrta to samozřejmě nevěděla, ale změnila si příjmení na Holmes a tohle příjmení užívala až do své smrti. Společně Holmes a Myrta odjeli do Chicaga, kde Holmes svou novou manželku zatáhl údajně bez jejího vědomí do svých spiknutí a nelegálních plánů. Holmes samozřejmě přijel do Chicaga, aby se usadil, získal práci lékárníka, ale potřeboval k tomu mít licenci ve státě Illinois. Takže odjel do Springfieldu, aby tam složil třídenní zkoušku. Tou zkouškou prošel, získal licenci a pak zamířil do Englewoodu na předměstí Chicaga. Dnes je Englewood známý jako jedno z nejnebezpečnějších míst v Chicagu, ale v roce 1896 se jednalo o rychle rostoucí a rozvíjející se oblast. Velký požár v Chicagu v roce 1871 zničil mnoho čtvrtí na severu a předměstský nádech, který měl Englewood spolu s přidáním železniční tratě, způsobil, že mnoho lidí, kteří žili ve městě, emigrovalo ven. Bylo to dost blízko do centra, abyste tam mohli dojíždět do práce a dost daleko na to, abyste měli víc prostoru a cítili se, jako byste skutečně žili na předměstí. Ovšem do Englewoodu se stěhovalo více lidí, než tam v té době existovalo místa k životu. Což je důvod, proč se to tak rapidně rozvíjelo, utrácelo se, stavily se domy, ale ti, kteří nemohli najít byty nebo domy ke koupi, se přestěhovali do soukromých rezidencí jako nájemníci. Takže 26-letý elegantně oblečený pan Holmes se procházel ulicemi Chicaga, hledal dokonalé místo, kde by se mohl usadit a brzy ho našel, když narazil na obchod Holton's Drugs. Lékárnu vlastněnou údajně po starší paní Holtnovou a jejím manželem lékařem. Říká se, že laskavou starou ženu utěšoval mladíkův přímý pohled a konejšivá přítomnost a přiznala se mu, že to má velmi těžké. Její manžel doktor ležel nahoře v jejich bytě a byl velmi nemocný a umíral. Holmes jí konejšivě položil ruku na paži a ona mu řekla, jak těžké je řídit obchod a pečovat o svého nemocného manžela. A Holmes jí učinil nabídku, kterou nemohla odmítnout. Řekl jí, že jí může pomoci, že může řídit obchod, aby mohla trávit čas s doktorem Holtnem a dokonce jí slíbil, že zvýší její zisky, za což byla velmi vděčná. Mohla mít tak hezkého mladého muže, se kterým si mohla povídat, mohla se mu vyplakat na rameni a souhlasila s tím, že ho k sobě vezme, aby nesl část jejího břemene a dělal jí společnost. Nakonec doktor Holton skutečně zemřel a Holmes nabídl, že obchod koupí od paní Holtonové a ta zjevně přijala a pak prostě zmizela. Takhle se tento příběh vyprávěl po dlouhé roky. Holton's Drugs se staly lékárnou H.H. Holmese a místní ženy, které se doslechly, že tento hezký a způsobilý mladý lékař právě přišel do města, zaplavili obchod, aby po něm házeli očkem v naději, že si jich všimne. Ale zákazníky, kteří tam chodili už léta, ačkoliv se jim nový majitel a jeho zdvořilé způsoby líbily,
zajímalo, kde je paní Holtnová. Ve městě ji už nevídali a H.H. Holmes jim řekl, že využila příležitosti v důchodu a navštívila svou rodinu v Kalifornii. A jak čas plynul a ona se stále nevracela z cesty, řekl lidem, že se jí v Kalifornii tak líbilo, že se tam rozhodla nastěhovat natrvalo. Při vyprávění tohoto příběhu se často říká, že Holmes zabil doktora Holtna a jeho ženu, aby mohl převzít jejich budovu. Ale ve skutečnosti doktor Holton nebyl muž a ani on, ani jeho žena v úvozovkách nebyli postarší. Doktor Holton byl ve skutečnosti doktorka Holtnová a byla to mladší žena, která se právě rozhodla svůj obchod prodat. A její manžel, pan Holton, nezemřel, alespoň ne v té době, samozřejmě nakonec zemřel, každý nakonec zemře, víme. Zemřel v roce 1910 a Holtnovi jsou společně pohřbeni na hřbitově v Oakwoodu v Chicagu. Takže tohle je očividně jeden z těch smyšlených příběhů, které se vyprávějí a převyprávějí znovu a znovu, dokud se nestanou skutečností. Ale je velmi snadné je vyvrátit. V březnu roku 1887 byly vypracovány plány na budovu, která by zabírala dva pozemky přes ulici od lékárny a stavba začala v srpnu. Tento zámek, vražedný zámek, který je často vyobrazován jako třípatrová budova, měl zpočátku patra jen dvě. V prvním patře se měly nacházet maloobchodní prostory, restaurace, lékárny. Ve druhém patře pak dlouhodobé rezidenční byty, do kterých by se nakonec nastěhoval i Holmes a Myrta. Ale pak se ve městě stalo něco, z čeho byl Holmes a prakticky všichni ostatní v Chicagu velmi nadšení. Světová výstava, neboli Expo, se měla konat v Chicagu. Všechna nejvýznamnější města Ameriky bojovala za právo míst výstavu ve svém městě. Byla to velká čest. Ale vybráno bylo nakonec právě Chicago. Město si tak neslo jakousi hrdost, že dokázalo zajistit tak úžasnou událost. Expo bylo něčím, o čem se uvažovalo poté, co Francie uspořádala velkolepou světovou výstavu v Paříži v roce 1889 s Eiffelovou věží jako jejím působivým 300 metrů vysokým středobodem. Spojené státy si řekly, hele, tak Francouzi se snaží, abychom vypadali blbě, kradou nám pozornost celého světa, veletrh ve Francii byl neuvěřitelný úspěch, dokonce i Eiffelovka, ze který si do té doby všichni dělali srandu, ohromila. Nikdo si přeci nemůže myslet, že jsme horší než jakákoliv jiná země. Takže lidé u moci v Americe přišli s nápadem, že by mohli uspořádat světovou výstavu na oslavu Kolumbova objevení nového světa před 400 lety. Výstava byla nazvaná World Columbian Exposition a musela být za každou cenu větší a lepší než ta, která se konala v Paříži. Tady taková malá vsuvka, pokud jde o Expo. Jak jsem se zmínila, tak v roce 1889 se konalo Expo v Paříži, ale ještě před výstavou v Chicagu se konala ještě jedna v roce 1891 a to prosím pěkně v Praze. A nejen to, ale vůbec první expo v roce 1791 se také konalo v Praze. To jsou věci, co? Holmes se dosahl o veletrhu a věděl, že tato událost přitáhne do Chicaga tisíce lidí z celého světa. Cizinci, kteří se ocitnou v cizím městě, kde nikoho neznali a nikdo je nebude postrádat. Oslovil jednoho ze svých nájemníků, kteří bydleli ve druhém patře, doktora Lorence, který bude v našem příběhu hrát poměrně velkou roli. Doktor Lorenz a jeho žena, paní Lorenzová, Holmes řekl doktorovi Lorenzovi, že se chystá postavit třetí patro u své budovy, které by fungovalo jako hotel pro hosty, kteří přijedou do města podívat se na veletrh. Holmes také řekl doktorovi, že kdyby investoval do tohoto projektu, řekněme, $3000, oba by vydělali spoustu peněz. A doktor s tím souhlasil. A tak bylo z penězi doktora Lorence postaveno třetí patro a stalo se místem mnoha děsivých událostí, protože Holmes se ani tak nezajímal o vydělání peněz, jak řekl doktoru Lorencovi, ale jeho skutečným plánem bylo nalákat tyto mimoměstské turisty do svého hotelu na levné ceny a pak je mučit, dokud nakonec nezemřou. Nestavěl hotel, stavěl vražedný zámek.
Až Walter skončí, spálí budovu, zničí všechny důkazy o svých zločinech a vybere peníze z pojištění. Win-win. Dům byl vytvořen velmi strategicky. Holmes najal samostatné dodavatele, aby postavili jednotlivé části každé místnosti, takže žádný z nich nikdy neviděl celkový obraz nebo konečný produkt. Najal muže, aby pracovali na domě, pak je vyhodil a najal jiné muže, aby dokončili to, co ti první začali. Pojďme mluvit o jedné konkrétní místnosti, abychom si ukázali příklad toho, jak to mohlo fungovat. Za tapetami a sádrokartonovými deskami byly plechy a za nimi byly instalovány hořáky. A když byly zapnuty ty hořáky, tak zahřívaly kovové plechy, což způsobilo, že ta místnost se prakticky přeměnila v troubu. A v podstatě jedna skupina pracovníků instalovala hořáky, jiná skupina instalovala sádrokarton, další skupina tam vkládala ty plechy a tak dále a tak dále. Tím se zajistilo, že nikdo nikdy nespochybňoval, jaký je skutečně účel té místnosti nebo toho, co vlastně dělali, protože ve skutečnosti nevěděli, jak to nakonec celé bude vypadat a nikdo nemohl přijít na to, že tento hotel je úplně jiný než jakýkoliv jiný hotel. Takže kdy a proč Holmes skutečně začal vraždit lidi? Existuje jen málo nebo v podstatě žádné důkazy, které by podpořily tvrzení o vraždách z jeho raného života. Tím myslím teď jeho kamaráda z dětství Toma a malého chlapce, který s ním byl viděn v Moors Forks. Lidé mu říkali sériový vrah, první sériový vrah v Americe. Ale jeho pověst byla tak trochu nafouknutá všemi možnými příběhy a obviněními. Když uvažujeme nad sériovým vrahem, uvažujeme nad někým, kdo zabíjí postupně kvůli nějaké touze nebo pudu, kterému nemusíme nutně rozumět. Má nějaký typ nebo systematické důvody, které nemusí nám, normálním lidem, řekněme, dávat smysl. Ovšem Holmes měl důvod, proč zabil všechny lidi, které zabil. Stáli mu v cestě, byli překážkami na cestě k tomu, aby úspěšně provedl všechny své podvody a plány. Jaké vraždy tedy spáchal, o kterých skutečně víme? Pojďme si jeho vraždy rozdělit do tří kategorií. Kategorie vražd, o kterých lidé říkali, že spáchal, o kterých ale nemáme absolutně žádné důkazy. Pak kategorie lidí, které zavraždil nebo údajně zavraždil, ke kterým se později přiznal, ale nejsou k ním skutečné důkazy, které by tuto skutečnost podpořily. Jsou to všechno nepřímé důkazy. A poslední kategorie je skupina lidí, které jsme si 100% jistí, že zavraždil. O té třetí kategorii budeme hovořit trochu později, pravděpodobně až v druhém díle, ale teď se pojďme zaměřit na tu prostřední kategorii, na vraždy, které údajně spáchal, ke kterým se přiznal, ale ke kterým existují jen nepřímé důkazy. Takže Holmes je v tuto chvíli stále ženatý s Myrtou Belknap, ve skutečnosti se jim narodila dcera. V jeho budově ve druhém patře, kde žil i on a Myrta, žil ještě jeden pár, Ned a Julia Conrovi. Ned byl klenotník a on a Julia spolu měli malou dceru, která se jmenovala Pearl. A byl to právě Holmes, kdo dal Nedovi práci, která zahrnovala i ubytování a stravu pro jeho malou rodinu. Zpočátku to byla legitimní práce, Ned pomáhal v oddělení šperků a v lékárně, prostě tam, kde ho bylo potřeba, a velmi brzy Holmes využíval Neda i k tomu, aby mu pomáhal s jeho temnějšími obchodními podniky. A také se zdá, že jen pár měsíců poté, co se Holmesovi narodilo jeho vlastní dcera, si s Nedovou manželkou Julie začal románek. A Julia také pracovala pro Holmesa jako pokladní u přepážky se šperky a pomáhala mu také vést účetní knihy. Byla něco jako jeho sekretářka a bylo o ní známo, že šíleně žárlí na ženy, se kterými se jí manžel Ned stýkal. Ale také se zdálo, že na druhou stranu Julia měla svůj vlastní románek s Holmesem. Mnoho očitých svědků v té době potvrdilo, že Julia a Holmes se spolu scházeli za Nedovými zády, takže možná proto byla tak žárlivá. Protože víte, co se říká. Když obvinujete vaši drahou polovičku z podvádění, tak to naznačuje vaše vlastní špatný svědomí. Takže očividně manželství Neda a Julie nebylo úplně zalitý sluncem a ve skutečnosti se nakonec rozvedli a Ned odešel pracovat někam jinam. Holmes údajně řekl Nedovi něco soukromého o Julie,
O čem nemohl vědět, pokud by spolu neměli intimní vztah. A ve stejnou dobu se Holmes také snažil dostat do gatí Nedově sestře Gertie. Údajně ji dokonce požádal o ruku a řekl jí, že by opustil svou ženu a svou dceru, tedy svou rodinu, pokud by souhlasila s ním, že s ním uteče. Ale ona s ním očividně nesouhlasila. Kromě toho se také tvrdí, že Holmes dlužil Nedovi nějaké peníze a odmítl mu je splatit. Takže očividně Ned a Holmes nejsou extra dobrý kámoši v tuhle chvíli. 13. prosince 1890 dala Julia Conrová Holmesovi směnku na $1,942 a my dnes můžeme jen spekulovat o tom, proč to udělala. S největší pravděpodobností jí bylo řečeno, že tyto peníze z ní udělají částečného vlastníka nějakého obchodu nebo budovy, nebo to měla být investice do nějakého úžasného projektu nebo vynálezu, který by z ní udělal nezávislou, bohatou ženu, teď když byla bez manžela. V roce 1891 učinila nějaké splátky na tuto směnku, dvě, abych byla přesná, a ukázalo se, že Holmes ji nakonec zažaloval za ten zbytek, když nedokončila platby. Poté, co Ned odešel, Julia a její dcera Pearl stále žili v budově a očití svědci tvrdili, že Julia a Holmes se velmi často a nahlas hádali. Holmes měl tendenci využívat lidi, využíval svou ženu Myrtu, napsal na její jméno spoustu věcí, majetek, různé nemovitosti. To samé udělal i se svou tchyní, také napsal na její jméno spoustu nemovitostí, aby s ním legálně nebylo nic svázáno a nemohl tedy být právně odpovědný. Měl tendenci zakládat spoustu podniků a zapojovat do těchto podniků spoustu lidí, aby ho to ochránilo před odpovědností. A zdá se, že Julia přišla na to, že to samé dělal i jí, že i jí využíval tímto způsobem. Tady nám do příběhu vstupuje muž jménem Patrick Quinlan, byl to údržbář v Holmesově budově a byl to také jeho poskok, který za něj v podstatě dělal jeho špinavou práci. V červenci 1891 Julia a její dcera Pearl odjeli na rodinnou farmu Patricka Quinlana v Michiganu a zůstali tam pár týdnů a během té doby se malá Pearl a Patrickova dcera Cora, která byla přibližně ve stejném věku, rychle zpřátelili a hráli si spolu a trávili spolu hodně času. Následující Vánoce se Patrick vrátil domů z Chicaga do Michiganu na prázdniny a jeho dcera Cora se zeptala na Pearl a její maminku, kde jsou, jestli se znovu přijedou na ně podívat. A Patrick řekl své dceři, že se Julia vdala a odstěhovala se do Kalifornie i se svou dcerou. V Chicagu o Julii ani o malé Pearl nikdo neslyšel. Ve skutečnosti to bylo 24. prosince 1891, kdy naposledy někdo viděl Julie nebo Pearl naživu. V Holmesově budově v letech 1891 až 1892 bydlela také rodina pana Johna Crowa. On, jeho manželka a jeho děti. Julia, která byla s touto rodinou v přátelském vztahu, řekla paní Crowové na štědrý večer, když pomáhala rodině zdobit stromeček, že se chystá do Jižní Dakoty na svatbu své sestry. K Vánocům dala paní Crowová Pearl jako dárek malou panenku a Julia toho večera odešla a řekla rodině Crowových, že bude v Jižní Dakotě na krátkou dobu, takže si většinu věcí nechá v Chicagu a brzy se zase vrátí. Také jim řekla, že se s nimi uvidí ještě ten následující den na Vánoce, ale to už se nevyplnilo a rodina nikdy znovu neviděla ani Julie, ani Pearl. Jednoho dne paní Crowová zaslechla zvuky z bytu Julie a Pearl a myslela si, že se tedy vrátili a tak tam šla. Ukázalo se, že tam byla už úplně nová rodina. Doylesovi, který se tam přestěhovali po 4 měsících v květnu 1892. Doylesovi řekli paní Crowové, že když dorazili do jejich nového bytu, jídelní stůl byl prostřen, jako by si někdo zrovna chystal k jídlu, které ale už nikdy nesnědl. Julieno a Pearlino oblečení se povalovalo po bytě. Byla tam také panenka malé holčičky. Panenka ležela na podlaze a očividně Holmes provázel tuto novou rodinu po jejich novém bytě. Když si všiml, že se na tu panenku dívá paní Doylesová, tak ji rychle kopl pod postel. Holmes všem řekl, že Julia dostala telegram, že její sestra je nemocná a proto tedy odjela velice rychle. Julieny to letní potřeby zůstaly na prádelníku, její šaty byly stále v šuplících. Paní Doylesová řekla, našli jsme šuplíky plné věcí paní Conrové, oblečení všeho druhu,
Všechno bylo úhledně složeno, kromě jejího oblečení, které si svlékla předtím, než odešla. Od začátku jsem nevěřila Holmesovu příběhu, že odešla do Davenportu. Když Holmes pustil rodinu do Rusových dobytů, zbalil všechny věci, které tam zůstaly, a řekl jim, že je posílá Julie. Ukázalo se, že Juliina starší sestra Isabela se skutečně vdávala v Davenportu v Jižní Dakotě 31. prosince 1891. Ale ani Julia, ani Pearl se na svatbu nikdy nedostavili. Ve skutečnosti oni její rodiče neslyšeli od prosince 1891, kdy jim napsal, že odchází z Englewoodu, protože se bojí svého bývalého manžela Neda. Údajně jí měl vyhrožovat, že ji vezme Pearl. Jak jsem řekla, všechno jsou to jenom nepřímý důkazy, nemáme konkrétní důkazy, ovšem existuje podezření, že to byl právě Holmes, kdo napsal tento dopis jejím rodičům a předstíral, že je Julie, aby ji nikdo nehledal. Holmes později řekl svému právníkovi, že zabil Julie i Pearl, ale nevíme, jak to udělal nebo kam uložil jejich těla. Po letech, když se přiznal k mnoha dalším vraždám, Holmes tvrdil, že Julia zemřela náhodou, když na ní prováděl potrat. Očividnou odpovědí je, že byla těhotná s jeho dítětem a on jí prováděl tuto operaci, která byla nejen nezákonná, ale bylo to něco, s čím neměl prakticky žádné zkušenosti. Není to tak, že by to byl nějaký skvělý zručný doktor nebo chirurg. A smutnou pravdou je, že mu z největší pravděpodobností bylo úplně jedno, zda to Julia přežije nebo ne. Pokud jde o Pearl, pravděpodobně nevěděl, co jiného se s ním počít, než ji prostě zabít. Bylo jí 6, když zmizela. V jeho sklepě byly později nalezeny kosti, které patřily dívce, která mohla být stará někdy mezi 6 a 10 lety. Ale ty kosti byly příliš ohořelé na to, aby se mohlo určit, komu skutečně patří. Než se dostaneme k další údajné oběti, musíme to teď vzít trochu ze široka, aby vše, co bude následovat, dávalo větší smysl. Takže existoval muž, doktor Leslie Keely, který v roce 1879 oznámil, že objevil lék na alkoholismus. Ovšem tenhle jeho údajný lék nebylo nic jiného než jeden z prvních, ne-li vůbec první, pyramidový podvod. Známe to všichni, že jo? Keely založil jakýsi institut ve městě Dwight v Illinois, kam mohli pacienti přijít a zůstat a být vylečeni ze svého alkoholismu a svých démonů, měli dostat titul absolventa a pak od nich bylo očekáváno, že půjdou do světa a všude, kam přijdou, budou mluvit o tomto institutu a propagovat Keelyho léčbu. V roce 1891 napsal New York Times úžasný článek o lékaři, který našel způsob, jak vyléčit jeden z největších problémů současné společnosti. Opilost. Jeden z věrných zaměstnanců Holmesa, muž jménem Benjamin Pitzel, který se později stane pro příběh velmi důležitý, byl ve skutečnosti vášnivý alkoholik. Takže Holmes v podstatě zaplatil Pitzlovi, aby šel a zůstal v tomto institutu. A to na jaře 1892, aby se mohl vrátit s čistou hlavou a poslušně Holmesovi dál sloužit. Když se ovšem Benjamin Pitzel vrátil po 4 týdnech z institutu, byl stále vožralej, ale přinesl Holmesovi naspět něco cenného. Zdá se, že Pitzel potkal mladou ženu, která byla zaměstnaná v Keelyho institutu. Jmenovala se Emmeline Sigrant a bylo jí 24 let. Byla to vysoká blondýnka a byla krásná. Pitzel řekl Holmesovi, že si myslí, že je ještě krásnější než Julia Connor. Bonusem bylo, že nemá žádné otravné závazky, jako jsou děti nebo manžel. Když byl Pitzel v institutu, navázal přátelství s touto mladou ženou a řekl jí, že je velmi důležitý muž v Chicagu, který pracoval pro ještě důležitějšího muže. Emmeline se narodila v malém městě a prožila celý svůj život v malém městě. Když se dozvěděla o tomto velkém městě, zvaném Chicago a všech důležitých obchodních příležitostech, stejně jako o krásném obchodníkovi, který využívá všech těchto úžasných příležitostí, nemohla si pomoci, ale byla ohromena a fascinovaná. Holmes poslal Emmeline do institutu nabídku zdvojnásobení jejího současného příjmu, pokud přijede do Chicaga a bude pracovat jako jeho soukromá sekretářka. Nabídku, kterou doslova nemohla odmítnout.
Odmítnout takovou nabídku by byla šílenost. A tak v květnu 1892 Emmeline odcestovala do Inglewoodu a ubytovala se v domě paní Huntové, jen jeden blok od hotelu jejího zaměstnavatele. Jakmile dorazila, Holmes začal dvořit této maloměstské blondýnce, zatímco její bytná se na to dívala s krajním nesouhlasem. Paní Huntová Holmes znala, věděla, že má manželku a dceru a určitou pověst a všimla si, že Emmeline s ním byla často venku velmi pozdě v noci. Když se vracela do penzionu, paní Huntová se vždy dožadovala nějakého vysvětlení, proč byla Emmeline v tuhle pozdní dobu venku s ženatým mužem, a Emmeline jednoduše odpověděla. Není na tom nic špatného, byla jsem se s ním projet, vzal mě za svou nemocnou manželkou. Emmeline nezůstala u paní Huntové dlouho, hlavně protože paní Huntová byla zvědavá žena a Holmesovi se to nelíbilo. Neměl rád, když se mu někdo pletl do podniku. Takže Emmeline tak trochu přesouval z domu do domu a jedna z jejich bytních tvrdila, že Holmes nikdy nedovolil Emmeline zůstat v jednom domě déle než týden. A tato žena také tvrdila, že Emmeline byla velmi zamilovaná do Holmesa. Nepřetržitě o něm mluvila. Vzal jí na prohlídku města, nosil jí květiny, zasypával jí dárky, stuhy do vlasů, hřebeny, brože, koupil jí kolo a nedělní odpoledne trávili projížďkami po parku. Večery trávili chozením na drahé večeře a do divadla. V polovině léta byla Emmeline nejen jeho sekretářkou, ale jeho plnohodnotnou milenkou. A nebylo to nic, co by se šťastný pár snažil skrývat. Doktor Lawrence a jeho žena poznamenali, že Emmeline a Holmes byli velmi blízcí, chodili spolu na hodiny hudby, oběd si vždy nechali posílat z restaurace v prvním patře, aby se později mohli najíst v jeho kanceláři ve druhém patře. Doktor Lawrence řekl, vztah mezi Holmesem a slečnou Cigrandovou nebyl striktně vztah zaměstnavatele a zaměstnance. Což řekl velmi kulantně. Následující podzim začala Emmeline psát domů, přátelům a rodině šťastné dopisy o svém novém vztahu s mužem, kterému říkala Robert E. Phelps. To nebyl alias, který Holmes používal, ale bylo to jméno, které Emmeline nařídil používat, když o něm mluvila s ostatními. I když ona velmi dobře znala jeho skutečné jméno, protože byla jeho sekretářka, měla přístup k jeho obchodním dokumentům. Než začalo listí padat ze stromů, Emmeline a její milující nápadník se zasnoubili a plánovali se vzít při malém soukromém obřadu, který se měl konat první týden v prosinci. Emmeline si nechala ušít svatební šaty a Holmes jí dal 12 prázdných obálek a požádal jí, aby je nadepsala adresami její nejbližší rodiny a přátel na formální svatební oznámení, které by rozesílala hned po svatbě. Ovšem tyto obálky neměly sloužit k rozesílání zpráv o jejich šťastné novině. Holmes měl s těmito obálkami adresovanými Emmelinným rukopisem mnohem hademnější plány. Naposledy, kdy někdo viděl Emmeline živou, bylo 6. prosince 1892, když se zastavila u doktora Lorence a jeho paní, aby jim přinesla malý dárek k Vánocům, protože tvrdila, že stráví Vánoce se svou rodinou v Indiáně. Emmeline se z Indiány už nikdy nevrátila a když se ptali Holmesa, řekl, že odešla, aby se vdala. Předpokládá se, že ve stejný den Holmes a Emmeline pracovali v jeho kanceláři a on jí požádal, aby mu přinesla nějaké papíry z trezoru, který měl hned vedle své kanceláře. Když tam vešla, zavřel za ní těžké dveře a zamkl je a poslouchal, jak zevnitř křičí o pomoc, dokud její křik nakonec neustal. V podstatě jí došel kyslík a zemřela. Taková je teorie. O 10 dní později Emmelininy rodiče v Indiáně obdrželi poštou obálku adresovanou známým a úhledným rukopisem jejich dcery, která oznamovala její sňatek s panem Robertem E. Phelpsem. Otázkou je, proč by Holmes chtěl zabít Emmeline. Zdálo se, že je s ním velmi šťastný, jezdili na kole po parku, chodili spolu na hodiny hudby a všechny tyhle věci. Důvodů může být víc. Jedním z nich byl fakt, že byla jeho soukromou sekretářkou po dobu 6 měsíců, což je dost času na to, aby nahlédla do mnoha jeho nezákonných podvodů a spiknutí. Existuje také názor, že Emmeline možná tlačila na Holmesa, aby jí požádal o ruku. Pro něj bylo v pohodě, když se venku vhodili za ručičky, ale nezapomínejme, že už měl 2 manželky. Zdá se, že ve skutečnosti proběhl nějaký malý svatební obřad, uspořádal pro Emmeline falešný svatební obřad,
Oblékla si své svatební šaty, ale doopravdy a legálně se nikdy nevzali. Emmeline by byla jeho třetí manželkou. Existují také zprávy, že Ned Connor, bývalý manžel Julie, našel způsob, jak si promluvit s Emmeline a řekl jí, že Holmes je nebezpečný a aby se na něj dávala pozor. Zatímco se Holmes dozvěděl o tomto rozhovoru a řekl Nedovi, aby se staral o své věci, Emmeline možná změnila názor na svého hezkého a okouzlujícího snoubence. Možná se začala vyptávat. Hele, ten chlap říká, že jsi byl s jeho manželkou a ona teď zmizela, takže kde je? Nebo co jsou ty papíry, které podepisuji, na kterých není tvoje pravé jméno a je na nich nějaký falešný podnik? Možná se ptala až příliš. Doktorovi Lorenzovi řekla, že bude trávit Vánoce se svou rodinou v Indiáně, ale do Indiány na Vánoce nikdy nepřijela. A v Chicagu už se také znovu neobjevila. Později paní Lorenzová prozradila, že viděla Holmese, Patrika Quinlena a dalšího muže vynášet těžký kufr z hotelu. Poté byl Holmes několik dní pryč, když se vrátil ukázat Lorenzovým svatební oznámení, na kterém bylo uveden, že Emmeline si vzala někoho jménem Robert E. Phelps. A Lorenzovi na to, kdo je sakra Robert E. Phelps. Pokud víme, posledních 6 měsíců se Emmeline nehnula od Holmese. Takže kdy měla čas potkat toho chlapa a utéct a provdat se za něj? Nikdo z její rodiny se s tímto mužem nikdy nesetkal, ani se nezúčastnil této údajné svatby. Podle Holmesa krátce po jejich svatbě odjeli Emmeline a Robert do Evropy. Všechny Emmelininy věci byly v kufru poslány zpět jejím rodičům a její matka si všimla, že způsob, jakým byly její věci nedbale naházeny do kufru, vůbec neodpovídal Emmeliním zvyklostem a způsobu, jakým by si Emmeline zbalila věci, aby je poslala zpět domů. Její otec začal mít podezření poté, co dostal od své dcery dopis napsaný na stroji. V němž se mluvilo o tom, že její nový manžel je alkoholik a gambler a ona s ním zůstane v Evropě, aby mu pomohla se z toho dostat. Takže její otec kontaktoval Holmese a zeptal se ho, jestli o tom něco neví. Načež on řekl, že ne, že ví jen to, že se ti dva vzali a pak odjeli do Evropy, a řekli jejímu otci, že by jim asi měl dát nějaký prostor a neobtěžovat je. Nicméně se říkalo, že pár týdnů poté, co Emmeline zmizela, lékařské fakultě byla darována kostra od lékaře H.H. Holmese. Kostra mladé ženy ve věku kolem 20 let. Náhoda? Nemyslím si. A tady ukončíme první část. A nebojte se, brzy se vám ozvu s dalším dílem. Do té doby se mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!